Na jeden figurální mladší tentokrát to bude Jan Richtera a Anastazie Vítková. To jsou vícemistři České republiky juniory. Ten chlapec, protože jsou stejně velký jako ty předtím. Od kolika jsou junioři? Od 12. No jo, tam je taková. Tam někomu dávají houbla, ne? Já neslyšel jsem tu ránu, jak s ním bouchnou. No nevadí. Tak podíváme se na další figurální valčík. Tentokrát to budou 3 oříšky. Krásná pohádka a krásný figurální mladší.